Vážené dámy a pánové, je mi velkou ctí, že mohu zahájit dnešního jitra poslední plenární zasedání této 18. konference a bude se zabývat, jak je očekáváno, digitalizací písemností anebo knih. Jsem rád, že jsou nám bohové naklonění. Římani říkali Dii nobis prosu, počasí je nádherné. Tak bych chtěl poprosit pana doktora Svobodu Tomáše, kdyby jako přednášející a současně zástupce generálního ředitele Národní knihovny přednesl své sdělení, které se zabývá Národní digitální knihovnou a jejím aktuálním stavem. Doufám, že uslyšíme pozitivní zprávy. To se budu snažit. Pane profesore, děkuju. Jak už bylo řečeno, jmenuji se Svoboda a jsem v Národní knihovně koordinátorem projektu Národní digitální knihovna. Teď tady vyzkouším tohle zařízení, jestli se mi podaří správně přehazovat slidy. Ano, v zásadě funguje. Předpokládám, že většinou jste s projektem Národní digitální knihovna seznámeni. Mým cílem dneska by bylo podat spíš zprávu o tom, co je nového. Nicméně si neodpustím pár základních fakt, kterými se vždycky musí začínat. Především to, že pojem Národní digitální knihovna je pojem širší, ve kterém se skrývá řada aktivit a služeb a budoucích záměrů knihoven, ale nejvýraznější z toho je dotační projekt vytvoření Národní digitální knihovny. To je ten, o kterém se neustále mluví a kde je soustředěna většina zdrojů, a proto je nejvýraznější a někdy splývá s tím pojmem Národní digitální knihovna. Pro připomenutí, ten projekt je financován z evropských fondů, kofinancován ze státního rozpočtu celkem velikou částkou 300 milionů korun a mým cílem dneska je vám ukázat, jak efektivně tyto prostředky přeměňujeme na prospěch pro českou kulturu. Partnery tohoto projektu jsou, jak jistě víte, Národní knihovna České republiky, jejímž jsem zaměstnancem, a Moravská zemská knihovna v Brně. Co je cílem toho projektu, co v něm děláme? Především je to projekt zaměřený na digitalizaci. Je to o tom, že naši předkové od toho 16. století již knihy své moudrosti ukládali do knih a tyto knihy střádali v policích v Klementínu. Tak tyto knihy vyndat, zdigitalizovat a vybudovat digitalizační kapacity, které budou sloužit kontinuálně. Dále to, co zdigitalizujeme, dlouhodobě ochránit, to je velmi důležité, a zpřístupnit. Postupně, jak se v těch činnostech pohybujeme, co máme digitalizovat, tak to máme poměrně dobře zadáno v dotačním projektu a jedná se o Bohemika. Čili věci, které se týkají České republiky, jsou o Česku nebo v Česku vydány a úkol toho projektu je velmi ambiciózní. Do konce roku 2014 26 milionů stran, potom v období udržitelnosti ještě více, takže tímto bude zdigitalizováno cirka 300 000 svazků, které podle názoru odborníků mají tvořit to nejniternější jádro českého knižního bohatství. Jak na to? Tady už začíná naše konkrétní současná práce. V projektu jsme teď ve stavu, kdy už jsou na místě všechny hardwary,
čili nádherná sada robotických skenerů, které jsou od firmy Digital Books a Preventus a něco menšího od dalších firm. A tyto skenery jsou 1:1 rozmístěny mezi Prahou a Brnem, tedy mezi Národní knihovnou a Moravskou zemskou knihovnou. Jistě víte, že generálním dodavatelem, respektive systémovým integrátorem je firma Logica, nicméně o tuto část se stará její vynikající subdodavatel firma Luxeso, která má sídlo na Slovensku, tady v Praze má pobočku a je to firma, která tu digitalizaci prožívá velmi srdcově, velmi náruživě. A nejenom, že vytvořila nejlepší nabídku skerovací techniky ze všech uchazečů, ale dokonce průběžně v průběhu řešení nám navyšuje technické parametry, samozřejmě k naší radosti. Jak ta data tečou v digitalizaci? V zásadě výstupem té digitalizace je obrázek každé stránky JPEGu 2000 a na něj v zápětí naváže optické rozpoznávání textu OCR. Jeho výstupem je zase standardní forma AutoXML. To je to bohatství, které z té digitalizace získáme a z něj se pak můžou vytvářet všechny možné deriváty, jak fantazie dovolí, PDF, elektronické knihy, cokoliv. Ale toto bohatství, tyto dva soubory je potřeba ochránit, protože to je to, co ten člověk vygeneroval. Aktuálně k digitalizaci, tady bych vám rád předvedl jeden z nejkrásnějších, nejdramatičtějších momentů naší práce, kdy do toho digitalizačního centra v Hostivaři byl skenován největší z těch skenerů DL3003 od švýcarské firmy For Digital Books. Na to téma jsem vám připravil krátké video, asi 3minutové. Věřím, že to nebude plýtvání vzácným časem, který je vyhrazen tomuto povídání, protože to byl vrcholný den naší práce. Děkuju. Instaluje se to do toho tzv. Starého depozitáře v Hostivaři, čili do té budovy, která už je v běžném provozu. Nicméně ta věc je tak rozměrná a těžká, je to zhruba velikost osobního auta, že bylo potřeba kvůli tomu rozebrat část té skleněné stěny té knihovny a posouvat to tam údajně největším teleskopickým manipulátorem, který je čeká k dispozici. Ta demontáž samozřejmě byla patřičně obtížná, řemeslníci se na to vyřádili, tady vidíte, jak už vynášejí část té konstrukce a chodí kolem toho zástupci mnoha firm zúčastněných, protože tohle si nikdo nenechal ujít. A v zápětí bude ten skener, který váží asi 1,5 tuny, bude tam vsouván tou otevřenou skleněnou stěnou. Tak tady to vidíme. V té modré košili to je pan Josibl, to je majitel té firmy For Digital Books a vlastně vynálezce, konstruktér této řady skenerů. Pro nás docela překvapující podsta, že se osobně zúčastnil těch instalací. Tak, tady slavnostní moment, kdy skener dosedne na nově upravenou podlahu té skenerovny. Pro vaši informaci tam vedle probíhá stavba nového depozitáře a tohle skenovací pracoviště finálně má být v té nové budově, takže ten skener ještě čeká asi za rok. Další cesta je řádem z této budovy ven a přes střechu do té nové. A tady vidíte malou ukázku jeho práce. Ten bude především určen na velké formáty, čili například na starší noviny.
děkuju za video a teď ještě o pár dnů později skvělá synchronizace se stavbou, takhle nám tam stavbaři za pár dnů upravili ten terén, takže vidíte, jaká projektová rizika máme proti sobě. V tomto stavu už bychom to stěhovali těžko. Tak to máme aktuální stav digitalizace, to tady se stalo v Brně samozřejmě, s trošku jinými okolnostmi a problémy, ale také úspěšně. A když jsme oskenovali, když jsme zdigitalizovali, tak nastává dlouhodobá ochrana. Vždycky píšeme velmi výrazně, že to není žádný luxus, že to je nutná součást digitalizačních aktivit, protože k čemu by to bylo dobré, kdyby jsme ty data za pár roků ztratili. LTP má, jak asi víte, má několik úrovní té ochrany. Je potřeba chránit na fyzické úrovni, čili aby ani jeden bit z toho díla se nestratil. To uskutečňujeme tak, že pásky s těmito daty se nahrávají a převážejí do 3 geograficky oddělených úložišť a ty pásky samozřejmě správně automatickým způsobem jsou vraceny zpátky a periodicky kontrolovány, případně vyměňovány. Další vrstva ochrany je logická neboli formátová, čili že automatismus, který je kolem toho budován, hlídá, jestli formáty, které jsou ty daná data uložená, tak jestli jsou ještě aktuální, jestli to není třeba formát T602, který už se neumí číst a asi bylo potřeba něco udělat pro to, aby mohl být čitelný pro příští generace. Pro tyto ochrany jsou formulovány zcela jasná pravidla v normě OAIS a tuto realizaci dělá firma AIP Safe v rámci našeho projektu. O tom bude inženýr Motl mluvit detailněji na konci dnešního dopoledne. A v tuto chvíli je to v tom stavu, že probíhají systémové testy nad veškerým softwarovým vybavením projektu, čili i včetně těchto zařízení pro dlouhodobou ochranu. Teď ještě, co to znamená pro vás. Tady nám vznikne vlastně úložiště s dlouhodobou ochranou a bude certifikované mezinárodním způsobem, což je složitá a drahá záležitost něco takového nechat vzniknout. A koncepce, kterou razí vlastně všichni zodpovědní, včetně současného vedení Ministerstva kultury, je, že toto úložiště Národní digitální knihovna v jejím skutečném smyslu toho výrazu má sloužit nejenom Národní knihovně, ale celému rezortu kultury a celé České republice, kdo co má co hodnotného do toho uložit. Takže z toho, co my víme, že tam budou dokumenty, které byly dříve zdokonalizovány, webarchiv bude součástí této knihovny, čili to jsou naši kolegové, kteří sbírají, občas sklízejí obsah českého webu a někam ho bezpečně ukládají, podobně jako www.archiv.org, pokud s ním pracujete. Dále se pracuje na aktivitách ohledně e-depozitu, čili dobrovolného nebo povinného odevzdávání elektronické podoby tisků dokumentů a i další projekty budou napojeny do tohoto úložiště. V současné době probíhá jako spolupráce mezi knihovnami pracovní skupina, která se zabývá formáty ukládání do tohoto úložiště. Někdo tomu říká ústřední formátový výbor, a je to pracovní skupina mezi knihovní. Takže to je pro vás jako pro knihovnickou veřejnost první způsob, jak se dostat do kontaktu
s rozhraním tohoto úložiště. A dále bude následovat zpřístupnění jako poslední technologický krok na té procesní cestě. Zcela původně, jak se ten projekt rodil, tak jediným způsobem zpřístupnění měl být software Cranerius, který tam zůstává, a je to vlastně webový interface, kudy se můžete podívat na ty digitalizované dokumenty. Samozřejmě vstupují do toho omezení autorského knihovního zákona, že obecně zpřístupnit se smí jenom něco a toto všechno, co digitalizujeme, to může být zpřístupněno pouze z prostředí knihoven. A doufám, že tato výjimka bude rozšířena co nejvíce, například do školství a jednou třeba i na celý let, ale to předbíhám, to jsou moje přání. Kromě tohoto zpřístupnění přes softwarovou aplikaci Cranerius, tak zavádíme zpřístupnění přes PDF soubory, kde ta kniha bude vygenerována jako jedno PDF s obrazovou a textovou vrstvou a jako taková bude zpřístupněna na svojí stálé adrese na webu, čili bude přístupná tomu, aby si ji zaindexovali jakékoliv vyhledávače, kdokoliv, co má k tomu přidat nějakou přidanou hodnotu, tak to může udělat. Základy těch dat Národní digitální knihovně jsou tyto, to se vlastně vracíme k té úvaze, která byla před chvílí, že to nebude jenom ten výstup digitalizace. Teď nevím, kolik mám ještě času, jestli máme příležitost se zabývat historií projektu. Ten projekt, který dneska probíhá, už sahá jeho historie vlastně až do roku 2008 a možná i dřív, kdy já jsem u toho nebyl. Já jsem byl najat k 1. únoru loňského roku, kdy ten projekt vlastně přešel do nové fáze, z fáze plánování a přípravy začala výběrová řízení a realizace. A ta významná výběrová řízení tam byla dva, jednak na projektového manažera, kde uspěla firma Pazerata Consulting, která od té doby nám velmi systematickým způsobem nás tete a udržuje nás v kázni, abychom měli projektovou dokumentaci v pořádku a připravuje nás na mnohé kontroly, které nás jistě čekají. Druhé výrazné a samozřejmě nejvýraznější výběrové řízení bylo na úlohu systémového integrátora, čili generálního dodavatele, kde vítězila firma Logica, ale nezvítězila sama. Jejím podstatným úkolem v době, kdy byla ještě uchazečem, bylo dát dohromady tým kvalitních subdodavatelů, který bude schopen ten projekt dobře obsloužit. A jsem rád, že se Logice podařilo sestavit velmi pěkný tým se subdodavateli, jako je Luxeso a IP Safe, přestože na začátku kolem každého takového rozhodnutí jsou a byly pochybnosti, tak se ukazuje, že tahle parta je šikovná a pevní a je schopná s tím projektem dostat tam, kde potřebujeme, čili ke splnění jeho cílů. Na začátku letošního roku tam byla situace velmi výrazná, kdy se zpracovával prováděcí projekt. Pro ilustraci k tomu prováděcímu projektu z naší strany z pracovních skupin vyšlo přes 700 připomínek, čili toto byl strašlivý maraton, který probíhal kolem Vánoc. Mnoho lidí mělo tím zkažené Vánoce, ale 700 připomínek bylo vypořádáno
a prováděcí projekt byl přijat. A teď, a tímto skončím na pokyn pana přednášejícího, se dostáváme k aktuálnímu stavu, kdy instalace technologií hardwareu jsou za námi. Teď probíhají systémové testy, po nich budou následovat integrační testy, aby to všechno spolupracovalo, výkonnostní testy, aby to podávalo ten výkon, který potřebujeme, a nakonec kompletní testování v provozu, té digitalizace a následných technologií, které budou vlastně pokračovat až do konce roku, a na konci roku formálně si řekneme, že přecházíme do trvalého provozu a už budeme digitalizovat a digitalizovat stále. Děkuji za pozornost. Mnohokrát děkuji za velmi zajímavý a s ohledem na vaše předchůdce, to je bratrstvo Ježíšov, které postavilo Klementínu. Nebýt Klementína, nemůže ani Franz Josef nemohl rušit jezuitský řád. Bylo to velmi laskavé. Děkuji vám. Taky děkuji. Já jsem přemýšlel, zda se náhodou neotevřou dveře a nevstoupí zde reální jezuité, kteří by mohli vám předat před veřejností vysoce odbornou a popřát vám úspěchy. Nestalo se, doufám, že se to dá dotočit. A s jistým zájmem jsem sledoval, že Národní digitální knihovna nese rysy charakteristické pro schizma v Českém království. Máme v Praze Národní knihovnu, ale na Moravě máme Zemskou knihovnu. Já se domnívám, že to není podstatné a je to jenom typické, že takové nějaké genetické vrody přinesené možná ze Španělů tady budou ještě dlouho žít a doufám, že ku prospěchu celé věci. Prosím, zdali jsou dotazy. Dotazy faktické, anebo dotazy, které by mohly eventuálně rozptýlit nějaké nejistoty, které jsou v paměti třeba některých provázeny slzami očí. Martin Huták, na Akademie věd. Prosím. Martin Huták, na Akademie věd. Dobrý den. Já bych se chtěl zeptat, pane doktore, jak jste hovořil o zpřístupnění, uvedl jste, že budete používat systém Gramerius a pak jste uvedl, že chcete instalovat PDF v plných textech. Chtěl bych se zeptat, jestli tyto soubory v PDF také někde nějaká metadata, která se k ním budou stanovat, nebo jestli prostě to budou jenom soubory uložené někde v nějakém webovém prostoru. Ano. Do toho PDF budou exportována veškerá metadata, která souvisí s obsahem té dokumentace, ne naše technická metadata, to by bylo asi zbytečné tam publikovat, na kterém skeneru, kterým pracovníkem to bylo digitalizováno, ale ano, budeme tam dávat maximum metadat, co dokážeme. Ještě dotaz? Oni se mohou vládový dotazy knihovníků. Dobrý den, Martin Čechák, Technická knihovna. Já bych se chtěl zeptat ještě na další věc, protože jsem slyšel, že je součástí Národní digitální knihovny, což je vyhledávací rozhraní, pro který by měl být použitý systém open source Viewfind. A protože vy jste vůbec, jestli se nepletu, v přednášce nezmiňoval, tak by mě zajímalo, jak probíhá práce na tomhle systému, jestli je tam, jestli budou nějaké výsledky toho, co se vyvíjí, zveřejněny, nebo jestli se na to budeme vlastně moct někdy v nějaké nejbližší době podívat a udělat si představu toho, jak to bude vypadat. Díky. Tak výsledky budou zveřejněny tím, že to vyhledávací rozhraní nebo zastřešující portál bude zprovozněn na webu.
teď si nevzpomenu na přesný termín, ale určitě to bude do konce roku, kdy začne ten plný provoz. Ty portály budou dokonce 2. Nezávisle bude právě jeden v Moravské zemské knihovně, ten už mají v provozu a teď v rámci projektu ho doplní. A víceméně podle jejich vzoru bude zprovozněn podobný portál pro Národní knihovnu. Otázka je dostatečně zodpovězená, aby nedotázali když na samé počátku nějaký nejistá. Jsou další dotazy, prosím? Pokud ne, ještě jednou vám, pane doktore, děkuji. Vynořil se. Katarína Ferjančíková, Ústav Dálného východu, Filozofická fakulta Univerzity Karlovy. Ja by som sa chcela spýtať, ktoré bohemika majú prednosť pri digitalizácii a potom vlastne, ale o tom ste už asi hovorili, že asi nejaké prípadné chyby u tej digitalizácie, akoby u tých skenov, či vlastne toto sa bude akoby kontrolovať. Takže otázka je, jaké knihy budou mít přednost při digitalizaci a jak budeme nakládat s chybami v tom pracovním procesu. Tak, v tom jak navrhnout, co dříve a co kdy digitalizovat, tam máme dva protichůdné vlivy. Jednak, aby jsme splnili cíle projektu, tak se musíme orientovat na masovost. A aby jsme tohoto dosáhli, tak část té produkce bude podle signatur, bude vybrána signatura, která odpovídá tomu zadání, vezme se celá police a z ní po nějaké kontrole, jestli není už někde zdigitalizováno, nebo jestli to není z nějakého jiného důvodu nevyhovující, tak jedna kniha po druhé bude do toho procesu. Toto by bylo samozřejmě příliš neurčité. Kromě toho budou vznikat kolekce tematické, vybrané podle nějakých témat aktuálních nebo kvůli obecné zajímavosti a tam se budou vybírat knihy na míru a vstupovat do toho procesu. Takže kombinací těchto dvou cest doufám, že dosáhneme toho, aby jsme i splnili čísla, i aby jsme digitalizovali to, co je zajímavé. A té druhé části otázky, jak budeme zacházet s chybami, tak vždycky v každém IT systému malá část je, aby to všechno fungovalo správně v klidném stavu a veliká část té práce je obsloužit chyby, čili když se stane něco, s čím se nepočítá. Tak v tomto systému jsou poměrně náročné pracné mechanismy na to, aby se zdigitalizovaný dokument vrátil o krok v tom procesu, aby se provedl dosken třeba chybějících stránek nebo rescan a doplnily se pak i následná metadata OCR. Nejlepší je samozřejmě, když se to odchytí přímo v procesu té výroby. Horší situace je, když se to chytí až po dokončení a musí se potom to dílo vyzvednout z dlouhodobého úložiště, vrátit zpátky do zpracování a nahrát nové opravené verzi. I s tím počítáme. Já děkuji ještě jednou za zodpovězení poslední otázky, která jenom svědčila o tom, že trochu té skepse i v hlavách knihovníků existuje, ale já bych odpověděl slovy téměř božími nebo klasickými errare humanum est. Doufám, že se vám to podaří. A poprosil bych dalšího přednášejícího, kterým je ředitel knihovny Akademie věd, pan inženýr Martin Hoták, který nás seznámí s Českou digitální knihovnou
a s nástroji pro zajištění digitalizačních procesů. Je to tedy opět další IT, který zde bude přednášet a proto to penzum jeho bude spočívat v exaktních technických termínech. Děkuji vám. Prosím, ujměte se slovo. Děkuji za slovo, dobrý den, dobré ráno, dámy a pánové. Já jsem rád, že mohu na této konferenci vystoupit a informovat o projektu, který řešíme společně s Národní knihovnou. Myslím, že vás pan docent Špála zbytečně straší, já se nechystám dělat technickou přednášku, ale přednášku takovou, aby ji rozuměli všichni, protože si myslím, že to poselství by právě mělo přijít do všech knihoven bez toho, jestli někdo detailně rozumí tomu, jak fungují informační systémy. Omlouvám se, pokud vám nevyhovuje angličtina, ale už jsem tu přednášku jednou měl v tomto roce v velmi podobném znění na konferenci Digitálná knižnica před měsícem Jasné na Slovensku. A protože tam publikum bylo zejména slovenské, tak kteří tam byli, myslím si, že je dobré, když zazní ve velmi podobném znění právě tady na Inforu a myslím, že to poselství je právě pro české knihovny. Takže Česká digitální knihovna je projekt, který je financován od Ministerstva kultury, Ministerstvem kultury v rámci programu NAKY. Je to projekt, který bude řešen v letech 2012 až 2015 a jeho rozpočet je přibližně 20 milionů korun. Má jeden hlavní cíl a to je vytvoření České digitální knihovny, což je místo, do kterého bude agregován obsah digitálních knihoven, které jsou po Česku v jednotlivých knihovnách, což je tedy ten hlavní cíl. A zároveň budou řešeny v rámci tohoto projektu 3 cíle a budou vytvořeny 3 různé produkty, které budou k využití dalším knihovnám. Ten jeden produkt je už nyní známý a celkem běžný v knihovnách používaný jako systém Cramerius, který slouží ke zpřístupnění digitálních dokumentů a digitalizovaných dokumentů a bude to jeho další vývoj, který bude směřovat jak k tomu, aby naplnil ten hlavní cíl, aby tam byla ta funkčnost, která je potřeba z hlediska té centrální digitální knihovny, ale i tak, aby tam byla další funkčnost, která je výhodná pro další užití v dalších knihovnách a třeba i právě v Národní digitální knihovně. K tomu vlastně, že tady zazněla přede mnou přednáška o Národní digitální knihovně, bych chtěl říct, že jsem velmi rád, protože bude dobré vidět to, v čem se ty dva projekty liší. Řadu lidí může zmást to, že ty názvy znějí velmi podobně, bude mít účel těch projektů, že by mohl být podobný, ale jak říkal pan doktor Svoboda přede mnou, projekt Národní digitální knihovna je především o digitalizaci a trvalém uchování digitálních dokumentů. Samozřejmě také je důležité i zpřístupnění a jedná se o Bohemika, které tedy zaštiťuje Národní knihovna a Moravská zemská knihovna. Projekt Česká digitální knihovna nebude mít žádné úložiště, na které by se ukládaly digitální dokumenty, půjde o agregaci metadat a potom zpřístupňování bude docházet a při tom zpřístupňování bude docházet vlastně ke komunikaci s těmi jednotlivými digitálními knihovnami. Takže v tomto se ten projekt liší. V podstatě se jedná o agregaci toho obsahu, který je v digitálních knihovnách v Česku do jednoho místa. Co se týče Crameria, to už jsem říkal, pak je tady další systém nový, který se bude vyvíjet, a to je systém, který se nazval RDFlow a bude sloužit k zachycení digitalizačních workflow na digitalizačních pracovištích. A posledním systémem, který bude vyvinout, bude systém, který se jmenuje ProArt, nebo který už nyní je vyvíjen, a to je systém, který by měl sloužit k produkci digitálních dokumentů a také k jejich archivaci, a to už je tedy podle standardů, které jsou vyžadovány Národní knihovnou, respektive týmem, který se tam nyní vytvořil. Pan doktor Svoboda také hovořil, že je možné vlastně nějakým způsobem komunikovat s tímto týmem a domlouvat se na standardech, které mají být dodržovány. Projekt Česká digitální knihovna vychází z myšlenky, kterou prezentovala již před několika lety paní doktorka Stopasová z Národní knihovny a víceméně ten projekt tu myšlenku využívá a snaží si dotáhnout tedy do toho konce. Ten projekt je vývojový, to znamená, měl by poskytnout řešení, které bude uskutečňovat to, co se navrhuje, a otázka je potom, kdo bude tu konečnou českou digitální knihovnu provozovat. Zatím je to projekt, který řeší knihovna akademie ve spolupráci s Národní knihovnou. Jestli ve finále bude mít českou digitální knihovnu na starosti Národní knihovna nebo knihovna akademie, to zatím neřešíme a myslím, že to není v současné době podstatné. Jsou možná samozřejmě obě řešení.
Tady na tom obrázku je vidět, a teď nevím, jestli mi to bude trošku svítit, to červené centrum, což je Národní digitální knihovna, o které tady jednou hovořil pan doktor Svoboda, která drží to jádro digitalizovaných dokumentů a která se stará o jejich uložení. To další prostředí okolo, to vy samozřejmě těžko asi přečtete, ale jedná se o to, že kousek dál kolem té červené zóny je ještě oranžová zóna, což je centrální datové úložiště, a to by měla také garantovat Národní knihovna, podle tedy toho, co bylo prezentováno před lety paní doktorkou Stoklasovou. Tam budou uloženy další dokumenty, které už nejsou v tom jádru, není to co digitalizovat Národní knihovna, ale je to, co přejme také na své úložiště a kde bude garantovat jejich uložení. No a potom to další okolí, to už jsou všechny další zdroje, které pocházejí z dalších typů knihoven, různé specializované sbírky a tak dále, to, co se digitalizuje jak v Akademii věd, tak v regionálních knihovnách. A to už nebude vloženo v Národní knihovně, nicméně Česká digitální knihovna jako taková umožní zpřístupňovat tento obsah z jednoho místa. Takže tady je víceméně viditelná celá ta myšlenka projektu. Tady možná na několika dalších slajdech trochu více rozeberu to, co jsem říkal už předtím. Česká digitální knihovna tedy zastřeší digitální sbírky, digitální knihovny v českých knihovnách. Bude to dělat pomocí sklízení dat z těch jednotlivých knihoven. Řeší se i možnost nějaké jiné konektivity přes nějaké API, které bude výhodnější a kde bude rychlejší ty data do České digitální knihovny získávat. Jde o to, že budeme získávat metadata a bude možné nad tím vlastně prohledávat z toho jednoho rozhraní, ale také bude jedno rozhraní pro doručení těch plných textů, pro doručení těch koncových obrázků. To je rozdíl například mezi indexy typu Prima, Viewfindu a podobných discovery systémů, kde vlastně pomocí indexů spojíme také vyhledávání pod jedno zastřešení a prohledáme různé sbírky, ale přitom, když se chceme dostat na ten koncový dokument, tak potom už jdeme přímo do té digitální knihovny nebo do nějakého zdroje, který nám zpřístupní nebo který nám vyhledá ten vyhledávací stroj. Tady ten projekt měl vlastně sloužit k tomu, že uživatel pořád prohlíží dokumenty z jednoho rozhraní a z těch digitálních knihoven se ten plný text natahuje do toho jednoho rozhraní dynamicky. Samozřejmě předpokládá to spolupráci s ostatními knihovnami v nějaké právní stránce, musí se připravit smlouvy k tomu, aby knihovny souhlasily s tím, že ty jejich dokumenty se budou zobrazovat z jiného prostředí, takže i na tom samozřejmě musíme pracovat a otázka je samozřejmě, jak budou další knihovny mít zájem v tomto projektu participovat a je jasné, že nebudeme moct přístupnit pomocí toho jednoho rozhraní všechny dokumenty zdaleka ne, tak jak to zaznělo v té předchozí přednášce, třeba respektovat copyright práva vydavatelů, autorů a tak dále, takže na základě toho bude řada dokumentů samozřejmě zpřístupňována pouze tam, kde může být. To znamená, dejme tomu v těch jednotlivých knihovnách, které digitalizovaly ty dokumenty, které mají ve svých digitálních sbírkách. No a v neposlední řadě chceme, aby tento projekt mohl posloužit i jako agregátor dat pro evropský projekt Europeana. Myslíme si, že vlastně tím, že budeme mít metadata k těm digitálním sbírkám v Česku a budeme mít i možnost dynamicky získávat ty plné texty, tak zase po dohodě s těmi jednotlivými knihovnami bychom mohli zprostředkovávat cestu dál do té evropské digitální knihovny Europeana. Systém Cramerius je open source systém, který je vyvíjen už od roku 2003 ve spolupráci s Národní knihovnou. Participovaly na tom i dvě různé firmy, firma Kivizm v počátku, nyní firma Inket. A tento systém umožňuje tento systém tedy byl vybrán jako výchozí bod pro řešení České digitální knihovny. Je možné, že pro ten samotný portál České digitální knihovny to řešení už bude vypadat trochu jinak, než to, co se bude poskytovat jednotlivým knihovnám pro jejich vlastní digitální knihovnu, protože to bude mít jistá specifika, které nebudou potřeba v těch jednotlivých digitálních knihovnách. Takže ta verze, která ve finále bude dotažena dokonce pro Českou digitální knihovnu, ten jeden portál, pak už nemusí být kompletně stejná jako to, co se bude provozovat běžně v knihovnách na těch jednotlivých institucí. Nicméně bychom rádi co nejvíce drželi to, aby to bylo stejné, aby to bylo podobné.
OIPMH je protokol, přes který chceme na začátku provádět sklizně těch jednotlivých digitálních knihoven, takže to je první, co nyní budeme testovat a co už se v podstatě v současné době testuje. Samozřejmě jako první chceme sbírat to, co se nachází v jiných krameriích, ale chceme získávat data i z jiných digitálních knihoven, které v Česku existují. Víme, že tady je DeepSpace a jsou tady i další systémy, které se používají, takže ta konektivita na tyto systémy by také měla být testována a chceme pokud možno se samozřejmě domluvit na nějakých standardních protokolech, pomocí kterých bychom to mohli sbírat. Chceme samozřejmě podporovat, to, co tam je vlastně uvedeno, podpora virtuálních sbírek a podpora sociálního webu, to už je v té poslední verzi implementováno. U toho sociálního webu tam vidím řadu dalších možností, jak tyto věci rozšiřovat. A co se týče virtuálních sbírek, tam vidím velkou důležitost právě z hlediska projektu Česká digitální knihovna, kde by mělo být možné potom vybrat si jenom podčást toho obsahu své České digitální knihovny, pokud někdo bude chtít dělat sbírku zaměřenou na nějaký obor, třeba chemii, mohl by si vybrat jenom ty zdroje, které by chtěl mít a vytvořit si pro to virtuální sbírku a přes svůj web svým uživatelům zpřístupňovat vlastně jenom tuto podčást. Takže virtuálně bude možné oddělovat určité sbírky a stejně tak uživatel, který si vytvoří svůj účet, tak vlastně už v současné verzi Krameria tato možnost je, tak si bude moct nadefinovat, co by mohlo být vlastně to, co by chtěl prohledávat, aby zbytečně neměl žádný výsledků, které nemá zájem. V roce 2012, co se týče systému Krameria a vývoje v rámci projektu Česká digitální knihovna, tak se vývojový tým dohodl na těchto věcech, které bychom chtěli zajistit. Za jedno větší podpora statistik, abychom věděli, jaká data jsou využívána, jaké jsou přístupy čtenářů a kolem statistik je tam řada věcí, které jsou tam zajímavé pro práci systému. Potom bychom chtěli podpořit Discovery systém Viewfind, který už testuje Moravská zemská knihovna, Národní technická knihovna. Knihovna Akademie také už má testovací verzi v provozu a víme z předchozí přednášky, nebo respektive z té diskuze po ní, že také Národní knihovna zvažuje tento systém jako rozhraní. Takže vidíme, že je potřeba, aby Kramerius uměl s Viewfindem spolupracovat, respektive aby uměl dostavit data tak, aby Viewfind indexovat. Další vývoj v roce 2012, který jsme odsouhlasili, je tedy sklízení pomocí OIPMH, o kterém se předtím hovořil, a také další vylepšení administrátorského a uživatelského rozhraní, které si myslím, že v podstatě to je činnost, která se dá dělat pořád, protože v těchto oblastech je stále to zlepšovat. Současná verze Krameria, vidím, že tam mám 4.5.1, už je 4.5.2, která vyšla asi před 2 týdny, takže už po tom, co jsem posílal přednášku Andreje Kutnarové, ale to si myslím, že příliš jako, tím se příliš nic nemění. Pokud má někdo zájem více se dozvědět o tomto systému, je tam link na code.com, kde vlastně probíhá celý vývoj, kde jsou zdrojové kódy, kde je wiki, na které řada informací o systému, kam je možnost dávat hlášení chyb, kde je možné dávat nahlášení nebo respektive návrhy na další vývoj. Ta komunikace probíhá přes tento server a firma Inket, která v současné době tedy stále tento systém vyvíjí na základě nějakého 4letého kontraktu, který jsme uzavřeli před 3 lety, tak reaguje na ty požadavky třeba při tom odstraňování chyb bez toho, že by bylo potřeba něco jim říkat. Při tom vývoji dalších věcí, tak tam samozřejmě na tom se schází vývojový tým. K tomu bych chtěl dodat to, že plánujeme na tuším, že už to je příští týden v pondělí schůzku, kde bychom chtěli pozvat, nebo už jsme zvali uživatele systému Kramerius, tím myslím spíš tedy ne uživatele z řad čtenářů, ale z řad knihoven a knihovníků, kteří by se měli dozvědět, jakým způsobem postupovat právě, když chtějí hlásit chyby, když chtějí přispět nějak k vývoji a chtěli bychom tedy do toho zapojit více celou tu komunitu, která systém Kramerius používá. Víme, že teď už těch knihoven je poměrně velká řada, u toho Krameria 4. Tady mám jenom 2 odkazy do 2 z nich a to jsou ty 2 největší v současné době, které běží. Jeden je Kramerius z Moravské zemské knihovny a druhý je Kramerius z knihovny Akademie věd, kde oba ty digitální knihovny mají více než milion dokumentů, ale jiné další velké instalace jsou třeba v Liberci, tady na Vysoké škole ekonomické také instalace,
instalovaný systém i v univerzitné knižnice v Bratislavě, takže těch instalací je řada. Na druhou stranu jsou instalovány už v některých menších knihovnách, například Městská knihovna v Oražďovicích má také Gramerii 4. Tak tady to je obrázek toho, jak vypadá informace o Grameriovi na Google, kde je tedy možné procházet si řadu těch záložek a rozvíjet se řadu dalších věcí, případně kontaktovat vývojový tým. Poslední verze, ta hlavní strana vypadá takto. Já myslím, že není potřeba chodit do podrobností, za jednu tu měl přednášku včera, nebo ano, předevčírem možná už Pavel Kocourek z firmy Inkek, která se věnovala čistě tomuto systému. A to rozhraní, jak jsem říkal, je viditelné na těch minimálně 2 adresách, které tam máte, ale dá se dohledat i tedy v dalších institucích. Změnilo se oproti tomu předchozímu Grameriovi do verze 3 poměrně velmi a nabízí mnohem víc možností, zejména při vyhledávání a přitom vytváření facetu, dejme tomu, a podle pohledu nad tím obsahem, který v Grameriovi je. Tady takhle docházíme vlastně postupně přes nějaké prohledávání až k vyhledaným výsledkům a zobrazení toho konečného, kde toto je pořád náhled, to, co vidíte v té spodní části obrazovky, pokud chce někdo vidět tu koncovou verzi, tak ještě po kliknutí ten náhled vidí vlastně přes svou obrazovku už jenom to, co se nabízí jako ten soubor vlastně v té plné kvalitě, samozřejmě v plné kvalitě poskytnuté do Grameria a pro aktivaci se třeba používá ta kvalita ještě vyšší. V řadě případů neuvidíte ani ten spodní náhled, to uvidíte jenom thumbnaily, které jsou nahoře, a to bude v těch případech, kdy autorská práva nebo copyright celkově práva nedovolí zobrazit ten obrázek veřejně a potom tedy nezobrazujeme ani ten spodní náhled, který už je až příliš velký na to, aby byl zobrazován veřejně. Systém pro sledování digitalizačního workflow, který jsme nazvali RDFlow, vychází ze systému registr digitalizace. Registr digitalizace taky tady už běží několik let, také se na něm podílel stejný vývojový tým a v rámci toho registru, kde je možné sledovat, co se digitalizovalo v kterých knihovnách v Česku, kde je možné zjišťovat, vlastně, abychom nevytvářeli zbytečně při digitalizaci nějaké duplicity, co tedy už je a co není, a eventuálně někoho se zeptat, pokud chceme data sdílet nebo replikovat, tak v rámci toho registru je také část, která sleduje digitalizační workflow. A třeba na našem digitalizačním pracovišti v knihovně Akademie věd, tak využíváme tento systém právě, protože se tam evidují jednotlivé kroky, které se na tom pracovišti při digitalizaci dělají. Dříve byla řada všech excelových tabulek, které samozřejmě ztrácí na přehlednosti a není to systémově někde na jednom místě, tak vlastně v rámci řešení registru digitalizace se celé to digitalizační workflow přesunulo do toho registru, stejně tak vlastně i Národní knihovna té svojí digitalizační lince ten registr začala používat, před nám se nevíme, jak v současné době. Samozřejmě se projektem Národní digitální knihovna se tam ty procesy mění. Co bylo omezením, bylo to, že ten registr digitalizace by sedí na jednom místě, slouží k tomu účelu, aby registroval digitalizační aktivity v Česku, ale v případě, že tento server vypadne, tak digitalizační pracoviště, které není napojeno, tak má problém s evidencí toho workflow. A víceméně to omezení nás vedlo k tomu, že z toho registru, který vypadá takto, v současné době je tam asi 60 000 titulů a stále přibývají, a má ho na starosti v současné době spravuje Národní knihovna, tak z toho registru chceme v rámci toho projektu vyčlenit tu část řešení, která eviduje digitalizační workflow, aby mohlo každé digitalizační pracoviště to digitalizační workflow sledovat vlastně u sebe, respektive mít nainstalováno u sebe a nebylo závislé na přístupnosti toho serveru v Národní knihovně. Ta komunikace mezi tím sledováním digitalizačního workflow a serverem Národní knihovny už by měla probíhat automatizovaně, takže do registru digitalizace centrálního potom nebude potřeba posílat něco ještě vedle toho, ale už se přímo v registru digitalizace objeví vlastně ty jednotlivé kroky, které se domluví, to znamená, bude se evidovat třeba 10 kroků, ale budou se objevovat jenom 2 nebo 3 od toho stavu zahájení digitalizace nebo respektive toho výběru přes výběr, zahájení, pak dejme tomu to dokončení, tak se stačí, když tam budeme tyto 3 kroky vidět potom v tom centrálním registru. Tento produkt by měl být volně dostupný všem zájemcům, kteří digitalizují, kteří by chtěli využívat to samé a kteří by chtěli evidovat tady své digitalizační workflow, tak aby to potom
mohlo i komunikovat rovnou s registrem digitalizace napřímo. A další část, která zapadá do toho souboru produktů, které by měly pomoci kompletně k tomu, abychom mohli jak ty digitální dokumenty vytvářet, tak je zpřístupňovat, tak je i archivovat, tak je systém pro art, který by měl sloužit pro produkci těch digitálních dokumentů, to znamená vytváření metadát, připojení těch plných textů a víceméně s pomocí dalších nástrojů, jako je OCR nebo nějakého grafického editoru, dospět k tomu, že celá ta linka může pracovat a vyprodukovat dokument, který je možné importovat do systému pro zpřístupnění. K tomu má sloužit tento systém a také má sloužit k tomu, že ten systém bude mít funkce pro archivaci těch digitálních dokumentů. Stejně tak jako Cramerius bude využívat Fedoru, což je repozitář, který je vyvíjen ve Spojených státech a který je v řadě projektů používán právě pro archivační účely. Takže vlastně to, co se vyprodukuje, bude zároveň položeno ve Fedoře, na to bude vytvořena logika taková, aby byly podpořeny nebo aby byly splněny standardy z hlediska ochrany a dlouhodobé archivace digitálních dokumentů. To znamená také to, co už tady padlo v tom předchozím příspěvku AIS, chceme podporovat ISO standardy, které jsou právě k tomuto účelu, ale chceme také sledovat ten vývoj, který je, protože po světě je řada projektů, které se věnují právě dlouhodobé archivaci digitálních dokumentů a ta problematika je taková poměrně, ještě řekl bych, neúplně celá dokončená do toho dotažení do cíle, aby bylo jasné, co přesně splnit, takže asi bude potřeba pořád sledovat to, jaké jsou požadavky a co je potřeba do toho systému přidávat a co je potřeba měnit. Ten vývoj začal už v roce 2011 díky grantu od Ministerstva kultury a dá se říct, že teď už máme v pilotním provozu knihovny Akademie věd na digitalizačním pracovišti právě tu část produkční a s tím tedy, že ukládá se do Fedory a tam už není nad tím žádná další současné doby archivační logika. Po tom, co skončí fáze testování, tak tento produkt už přístupníme dalším knihovnám, aby si mohli také vyrábět digitální dokumenty. Ten formát, který z toho bude padat, bude splňovat požadavky, které jsou dány Národní knihovnou z hlediska standardů a budou produkovat soubory, které budou importovatelné zase do Crameria pro zpřístupnění. Takže to řešení, ještě na konci, jak tam uvádím, je samozřejmě také volně dostupné, ale bude také volně dostupné ostatním knihovnám, které ho budou muset používat. A předpokládáme, že stejně jako u Crameria, pokud se vytvoří větší skupina knihoven, tak bychom dělali zase nějakou spolupráci z hlediska toho vývoje, že bychom pořádali zkusky, kde se budeme bavit o tom, jaké jsou požadavky těch jednotlivých knihoven. A zatím je to tedy poměrně v raném stádiu a zatím tedy toto přímo k dispozici není. Tak to už jsem, myslím, pověděl, co tam bylo na konci uvedeno. Tady jenom obrázek toho, jak v současné době vypadá ta část toho editoru, kde jsou vidět vlevo načtené jednotlivé stránky, které mají nějaké své UUID, což je persistentní identifikace, persistentní identifikátor té dané strany, a pak tam jsou nějaké náhledy a pak je tam přímo napravo ten velký náhled té jednotlivé strany. Takže to je jenom to prostředí, v kterém se pracuje při produkci, řekl bych, že takový systém, který něco takového podobného poskytují, je samozřejmě více. My něco podobného do této doby dělali jsme v Sýriovi, ale tam jsme zjistili, že prostě máme nějaká omezení, která právě chceme překonat tím, že jsme si začali vyvíjet ten systém vlastní a chceme ho poskytnout i ostatním. Takže závěrečný slide. Ještě jednou zopakování. Projekt Česká digitální knihovna je projektem, který by měl agregovat obsah z digitálních knihoven v rámci České republiky. Mělo by to být konečné uživatelské rozhraní k těmto sbírkám, ale ty koncové dokumenty, digitální dokumenty pořád zůstávají v digitálních knihovnách jednotlivých knihoven, to znamená, nebude to úložiště